Tak. Prosím vás, ze soutěže krásy vyřadili 40 velbloudů, majitelé je vylepšili botoxem. Oni uši ty velbloudy vylepšujou. To je neuvěřitelné. Já bych si nedal botox ani za zlatý prase. Přišel o veškerý půvabel. No. Muž odklízel sníh ze zamrzlého rybníka traktorem, nedopadlo to dobře. Čím to asi mohlo být, no. Asi byl ten traktor těžší, že jo. No a tady cizinec s kladivem zdemoloval v Kuřimi auto, pak si uvědomil, že je jeho. Stane se to. Člověk se rozhoří a přestane vidět. Tak, to by bylo všechno.